Příběh Divoký hřebec na útěku, první díl. Jsem divoký hřebec, Ryan. Chtěl bych najít stádo, ale očividně nikde nic. No. Mohl by být třeba vůdce smečky, no to asi ne, když jsem nový. Ale rozhodně bych nechtěl, aby mě odchytili nějací lidi. Nebylo by to tak příjemné, co se tady pípá. No, nevadí. Pěkná zkáza, co tady napsaný, no to je jedno, číst neumím. No. Ještě tady pěkný. No. Hej, co to tam je? Co to bylo? Tady je kůň, wow. Ne jo. Člověče. Ty máš smůlu. To je pěkný kůň. Tohodle budu mít. Ale musím se udat na vodíčko. Tak. A jdeme. Kam to jdeme? Já nikam nechci. Nechte mě být. Já, ten je divoký. Jdeme. Ne. Kdo to byl a kam to Ryana odvezli, se dozvíte v příštím díle.